Tam jak se jede? No dneska hůř, jinak včera dobrý, děkuju. Včera to bylo super. Dneska jsem vstával ve 4, myslím. A ty dlouhý stráně byly dlouhý, no. Co počasí na Slovensku? Počasí bylo superový. První dva dny teda vedro hodně. Tak to bylo jako takový maličko nepříjemný. A pak ten déšť, to bylo celkem v pohodě. Jako nějaké velký bahno nebylo, takže... Takže se to dalo. Kolik jsi to naspal? Včera 2 hodiny, dneska asi 4. Takže komfort. A strategie, jakou jsi měl vymyšlenou? Jedeš podle toho, nebo? No, tady jsem chtěl být dřív, já jsem chtěl včera jako dojet do CPčka, ale včera ráno bylo hrozně bahna. Bylo hrozně bahna, takže to bylo pomalý. A nedalo zase v podstatě jet tam Vizovický vrchy a hostinky už pak, jo, ty už si dali jet, ale předtím to bylo pomalý. Zůstaneš tady chvíli, budeš odpočívat, nebo jo, jedeš dál? Dám si sprchu, jídlo hlavně, převlíknu se, namažu řetěz a pojedu dál. Takže kdy se uvidíme v Chebu? No nevím, dneska je čtvrtek, no ideálně v pondělí, ale uvidíme, jak to pojede. Tak držím palce. Děkuju. Jaký to je sledovat mladýho na telefonu? No, napínavý. Jsou to bezesný noci teda. Sledovat ten puntík na mapě, jestli se hejbe nebo nehejbe. A jedete s náma dál? Ne, až do Chebu vlakem. To jo. Jsme rádi. Do Chebu vlakem přijedem, tam musíme přivítat. Tak doufejme, že tam v pořádku dorazí.